Doufejme jen, že se nám s ní zde ani udavačství neusíkne. Právě z tohoto důvodu je nutno kokal tuto porazit. Jediný zde trest pro ní je srazit jí hlavou. Poklekni, kobila! Vydávám pokyn, aby ti byla žíla přetnuta. A tímto hlava sražená. A tímto naše masopustní rejdění skončí, neb kobila je pro tento rok mrtvá. Kobila je mrtvá. Kobila je statečná, statečně to přežila. Tak abyste věděli, no no choši. Tohle to no, ještě tě počítá. A abyste věděli, hlava podle zvyklostí a práva starostce naší se dává. Vnitřnosti a co je kolem nich, to dostane pár lidí přes polních. Kůže se musí bubeníkovi dát, jinak kdyby muzikant nemohl hrát, aby aspoň on mohl bubnovat jim. A maso našemu řezníkovi se dá, aby z něho guláše kajtrnice mohl udělat. A už nám tady zbývá jenom ocas a kopita. Komu ty dáme? Hádejte, komu je dáme? Všem prblalům a nespokojencům, ať raději mezi nás přijdou a se vším potřebným nám pomohou. Kobylka! A to jsme jí ještě ani živé vody nenalili, protože si to zaslouží. Protože do nového roku se vzchopila bez všech chyb a zlostí, bez všech špatných vlastností. Takže Kobylko, zatancuj nám, jsme rádi, že tě máme. A masopustní letošní dívno končíme!